dalším dílem podcastu pro Wheel of Cycling se budeme věnovat horské cyklisty. Tentokrát ale se trošku uvolníme a budou to spíš ty freeridové nebo gravity disciplíny. Naším hostem je Michal Mároši. Ahoj Michale. Zdravím všechny. Takže uh, mi dovolil takovou vzpomínku. A když jsem začínal komentovat cyklistiku před 11 lety, tak jeden z prvních přenosů byl z Mariboru 2010, kdy ty si dokázal vyhrát. Už tehdy, pamatuju si, že bylo hrozný bahno a to už tehdy si byl mazák a musím říct, že pořád na to mám hrozně hezký vzpomínky. Takže jak ty si vzpomínáš na tu svoji kariéru, si mistr Evropy dual Slalomu, vyhrál si Svěťáky, účastník Red Bull Lampič, jeden ze tří českých účastníků. Ty taky stavitel tratí, tester a další. Tak těch vzpomínek je bambilion, je toho prostě široká fůra, protože já jsem vlastně prošel všemi těmi uh, disciplínami skrz na skrz, jak říkáš, gravity disciplíny, což znamená je a vždycky bude královská disciplína, která se potom dál rozvětvovala přes uh, Dual Slalom, Dual forcros. Cross, pak do toho přišel freestyle, což znamená uh, slope style vlastně, až po jakýsi freeride, který vlastně na Red Bull Rampage a, můžeme vidět i v dnešní podobě po 20 letech, což je obrovský úspěch, takže vzpomínek je prostě mraky. Považuje se za českého průkopníka těle těch disciplín, protože co já si tu co sleduju cyklistiku, tak Michal Mároš byl první jméno, který mi prostě utkvělo v paměti. No, tak vzhledem k tomu, že jsem vlastně vyzkoušel všechny ty disciplíny na vlastní kůži, tak uh, můžu říct, že, že jsem jakýsi veterán toho, toho, toho dění uh, mountain takže průkopník asi jo, protože jsem se prokoucal všema těma disciplínama skrz na skrz, takže asi jo. A když si vzpomeneš na ty začátky, když jsi začínal před 20. No, řekl, že to je takový 95. nebo 6. rok. Mm. Takže tehdy tenhle sport, asi to není úplně mainstream ani teďka, ale tehdy určitě nebyl. Takže jak to bylo těžké vlastně si tím sportem vydělat, uživit se, jít si tou vlastní cestou a neříct si v jednu chvíli, tak já radši půjdu normálně pracovat, tak a šlo na to. No já jsem vlastně přešel z Bikrosu, kde jsem 10 let působil, Uh, i v rámci mistrovství světa, takže jsem měl velký zkušenosti z toho. Uh, je to vlastně základ vůbec všeho celého ježdění, takže to mě hodně jako přineslo do toho sportovního života potom dál. Ale jako samozřejmě jednoduchý to nebylo, protože na to nebyl materiál tady a pamatuju si, že první závody jsem jezdil na tátovi kole. Uh, bylo to vlastně cross country kolo, který na to vůbec nebylo přizpůsobený padal z toho řetěz a řidítka byly prostě rovný s těma rohama a, a prostě jako všechno špatně vysoký rám. Ale tím, že jsem měl ty zkušenosti a nějakou dravost v sobě, tak jsem vlastně jako k tomu přišel relativně jako takovým tím přirozeným způsobem. Začalo se mi dařit hned na začátku, takže si mě uh, všimnul vlastně můj pak následně manažér, se kterým jsme drželi spolu vlastně asi nějakých deset let v rámci i světových pohárů a tak dále. Je to Zděnek Pol, který mi poskytnul první materiál a nějak jsme spolu začali prostě kopat a, a dokopali jsme to relativně daleko spolu. Ale předpokládám, že ta cesta k tomu opravdu být profesionál vedla přes zahraničí. No, tak samozřejmě člověk se musel dostat do zahraničí z toho, aby za prvý získal zkušenosti, když se mu zadařilo, tak výsledky, na kterých mohl stavět. Ale já jsem paradoxně, nevím, jestli je to štěstí nebo možná smůla, to asi těžko posoudit v tuhle chvíli, ale já jsem vlastně závodil těch prvních deset let své kariéry v českých týmech, jo? což v začátku byl autor, pak to byl Rock Machine. A pak to byla 69 který vozil Specialized a tak dále a tak dále. Až pak vlastně uh, se to sformovalo v nějaký ten ten uh, finální produkt, což byl forcross, kterým jsem se na konci té kariéry sportovní uh, živil. A tam jsem působil pět let v rakouském týmu RSP. Hmm. A byla tam nějaká chvíle, samozřejmě v tomhle sportu se váže spousta zranění, pádu, byla tam nějaká chvíle, kdy už jsi uh, se na to chtěl vykašlat? Hmm, nepřišlo to. Samozřejmě, těch zranění tam bylo dost, ale ta chuť závodit nebo cestovat po světě. Díky tomu byla větší, než si hledat nějakou práci nebo začít s nějakým novým sportem. Protože já jsem sice od malička chtěl jezdit motokros, ale tím, že prostě uh, motokros jezdil můj táta, který měl hodně zranění, tak mi to máma nedovolila. Jsem začal s těma kolama a vracet se na motorku potom v. 25 už prostě nejde, člověk to může vzít jako zábavu, ale určitě ne jako profesionální sport, takže s tím kolem jsem se vlastně stotožnil natolik, že jsem vlastně zůstal u něj až do dneška, do dneška se tím živím, nebo mě to natolik baví, že vlastně je to pro mě jakási priorita. Hmm. Zmiňuješ teda, že jsi šel trošku v tátových stopách? aspoň trochu. No, tak samozřejmě jsem k němu zlížil, protože jsem s ním jezdil po těch závodech, že o a viděl jsem ty lidi, prostě jak se navzájem baví, jak je to prostě dobrý. A prostě jsem si našel to kolo, sice bikrosový, že jo, tak to má k tomu trošku jako blízko. A v podstatě jsem od malička jako se snažil bojovat v tom bikrosu, který měl tak teda jako obrovskou základnu. Mm. A jezdilo to u nás víc než 2000 lidí. Hmm. A byl to takový ten obrovský boom toho v těch 80. letech. 80. a spíš 90. teda. Ale jak říkám, no, je to, je to prostě dobrý základ. Jsem rád, že jsem to prostě našel už v tom mládí a prostě mě to vycvičilo. Hmm. Když se díváš teďka na Bikros, zmiňuješ, není ti trošku líto, že se nezažil Olympiádu? Vůbec ne, protože já si myslím, že právě Olympiáda to trošku změnila, tu Aha. tvář toho sportu, že dřív ten Bikros byl prostě strašně uvolněný, ty lidi se bavili, bylo to prostě něco úplně jiného, než když přijedu na Bikrosovy závody teď. Hmm. Všichni jsou prostě jako stejně oblečení, mají stejné kola a prostě se baví o tom, jenom kdo jak potřebou nutně vyhrát. a a už se z toho vytratila taková ta čistá rizí, radost, a, a vůbec to propojený těch lidí, ta komunita, že prostě předtím držela pospolu. Teď je to takový všechno um, roztroušený. Jo. Každý se baví s někým jiným, je to takový, taková skupinová terapie prostě, <laughs> ne, ale ne vzájemná, bohužel, ale prostě rozdělená na několik podniků, takže. Nevím, no, jako, jestli je to tím, že prostě se z toho stala olympijská disciplína nebo ne, ale je to prostě natolik seriózní jakoby, sport teď v tuhle chvíli, že to berou až moc vážně, podle mě. Hmm. Uh, tenhle ten svět, těle těch disciplín, přišlo, že ty lidi spolu opravdu drží, že přijedou ten kopec a všichni si gratulou a tak nějak pak asi probíhá nějaký větší, Takže uh, máš do teďka nějaký kamarády třeba ze zahraničí, že si pořád... Uh, se v kontaktu nějak? Tak rozhodně jsou tady kluci, prostě, se kterými jsem strávil že ho, tu kariéru, takže když vidím, že třeba oni ještě něco dokážou, třeba teď se loučil David Graf prostě s Bikrosem na Olympiádě, udělal tam skvělý výsledek, že ho, tak prostě jsme si psali, že prostě paráda, mm. že to v těle těch letech dokázal udržet a důstojně se rozloučil mm. a tak dále. Nebo když přijedu někam do zahraničí, tak uh, vím, že někdo někde působí, tak si navzájem dáme prostě vědět a, mm. a rád se s těmahle těma klukama potkám. No a co říkáš na to, že poslední měsící se ta v ve vyhrál Greg Minár, který je od tři roky mladší než ty. měl strašnou radost, protože spolu jsme na startu stáli několikrát a vlastně celou tu mojí sjezdovou kariéru jsme nějakým způsobem uh, byla, byla protkaná prostě uh, těma lidma, který už dneska vlastně na tom poli nepůsobí, protože to řeknu blbě, jsou starý, tak Greg to furt drží a udržel to natolik, že dokázal i ve svých já nevím 35 nebo 38 nebo kolik mu je, tak dokázal vyhrát, což je úplně neuvěřitelný, protože ta mladá hmm, krev... 81 ročník. Tak <laughs> o tři roky mladší než já, tak, takže teda uh, 9, uh, 39 nebo, nebo 40 let. Každopádně teda jako všechna čest a klobouk dolů, protože ta mladá krev je tak průbojná a, a nebojácná, že do toho opravdu přinesla nový vítr a ten Greg je takhle sfouknul prostě jednou ranou a udělal takovýhle neuvěřitelný výsledek, který se určitě zapíše do historie toho sjezdu. To je po 18 letech zlato, to se hned tak nevidí. Um, když se podívám na tu českou scénu, tak mi um, přijde, že ten forkros nějak nejvíc přirostl k srdci těm českým sportovcům. Tomáš Lavík, Michala Hajková, teďka oba dva vyhráli vlastně světový šampionát um, ve ve Sole. Proč je to tak? Proč zrovna forkross? Tak já si myslím, že to je tak, že když se ten Forkros sformoval do této podoby, že ho přešel z toho dualu, vlastně když se jezdilo po dvou, tak přešel na 4 SC, což bylo zajímavější vlastně pro lidi, diváky, média, pravděpodobně i pro ty SC. A začal se do toho spát vlastně hodně ten Bikros, protože to je podobná disciplína, akorát trošku jiný kola. No a Češi si to vzali za svý bykrosaři bigrosa, do toho nastoupili jako v první linii, kdežto v tom zahraničí se ty bykrosaři spíš soustředili na ten bykros, protože věděli, že prostě je to pro ně hlavní disciplína, nechtěli se zranit, nechtěli přestupovat na jiný kolo, protože tam potom ten návrat jako na to malý kolo je celá jako náročný. No ale u nás to bylo jinak, prostě měli tady nějaký, nějaký hvězdy, že jo, jako je to Slavík, který udělali prostě mistra světa, že Michal Prokop samozřejmě, trojnásobný mistr světa a měli prostě takovou obrovskou motivaci v tom si se nejenom zviditelně, to vydělat si nějaký koruny a hlavně zažít prostě ten obrovský závod, tu atmosféru, která v tom bikrose třeba chyběla prostě v rámci toho forkrosu, to si myslím, že byl ten hlavní důvod, kdy prostě ta masa těch, těch, ty základny český prostě do toho nastoupila a dala tomu všechno. A proč pak v tom čistém sjezdu? Vlastně tam ty úspěchy nikdy zase takový nebyly, většinou ty odstupy od toho vítěze jsou, jsou docela veliký. Sjezd je totiž úplně jiná kategorie, tam jde o to, že prostě my nemáme pořádný kopec, nemáme tu správnou základnu, je složitý pro nás se v zimě sebrat a jít trénovat do tepla, protože to prostě stojí peníze a když to prostě francouzi nebo, nebo američani, tak ty to mají trošku jinak nastavený, jsou víc podporovaný, jejich jich víc samozřejmě, takže, takže tím si myslím, to je. Hlavně je to královská disciplína, je to prostě opravdu F1 v těch gravity disciplínách, takže do toho šlapou i ty týmy, tam velká podpora, vývoj, hmm. testování. To u nás prostě nikdy nefungovalo. Takže je to hodně i o těch penězích asi. Samozřejmě. Hmm. Přesto všechny tyhle disciplíny jsou trošičku taková alternativní scéna, takže jak to probíhá na závodech, jak, jak ta komunita spolu funguje? Přitom tam těch lidí není za stolik, který závodí, takže všichni se stoprocentně znají a tak jak to vypadá na takových závodech? Je to, je to spíš jakoby setkání kámošů, nebo je to opravdu profesionální závod, a nebo se to hodně změnilo za tu dobu, kdy to teda ty sleduješ a kdy ty si závodil a teďka už nezávodíš? To ta změna tam samozřejmě rapidní, ono, když jsem závodil já, tak to bylo opravdu hodně komunitní, ty lidi se navzájem respektovali, kamarádili spolu, samozřejmě tam byly výjimky, který byly jako ty čistí sportáci, který prostě jsme trošku jako odsuzovali, nebo ne odsuzovali, ale byli trošku jako outsidři v našich očích, protože jsme měli dojem, ta naše prostě velká parta lidí, že to je prostě takový jako free sport, že by to mělo být opravdu jako uvolněný. A ale jak říkám, no, prostě je to to, co mě drželo celou dobu při tom, že prostě, když jsme na ty závody přijeli, tak, tak ta atmosféra byla fakt perfektní, všichni si pokecali, večer prostě se sedlo, dali jsme si pivo, bylo to prostě normální, přirozený, žádný prostě jonťáky a elektrické uh, přísavky na, na, nohy a podobně to, co funguje dneska, tak to dřív jsme neznali, to jako byla víc zábava než ten drill. Myslíš, že vás vlastně spojovalo to, že ten sport je tak nebezpečný, že vlastně všichni jsou na stejné lodi, že vlastně vůbec zázrak, že to člověk si jde ten kopec? No, tak jako dá se o tom tak uvažovat, protože vlastně začátku, jak jsem už říkal, ten materiál prostě na to nebyl. A dal se těžko sehnat a prostě bylo to takový, jako ty závody byly opravdu, jako že kdo dojel do toho cíle bez, bez pádu nebo bez nějakého defektu na kole, tak jako byl King. A a to nás samozřejmě jako spojovalo, že jo? A jsme si potom pak jako mohli říct, co, co, co jsme všechno zažili během, během té tratě, že jo? během těch pěti minut, prostě, kdy jsme to drtili z toho kopce. A, a to je to, prostě, o čem, o, čem, se pak člověk může, může sdílet tyhle ty prostě zážitky, které jsou prostě adrenalinové. A Dole ještě ti buší srdce a, a, a už se tam prostě jako plácáte po zádech, že prostě jako dobrý tyz vyhrál a nikdo nikomu nic nezáviděl. Hmm. Kde je klíč k vlastně k úspěchu v těch disciplínách? Je to fyzická kondice, nastavení v hlavě nebo prostě vůbec technika samotná, prostě šikovnost na tom trailu? Tak je to určitě skloubení všech těchto věcí dohromady, protože zapojit tu hlavu samozřejmě je strašně důležitý, protože možná vypráv, Když si to člověk, jak se to vezme, no? tak no, jsou dvě roviny, no. Ale najít tu správnou prostě střední cestu, Další věc je prostě být na to fyzicky připravený, protože když ti v půlce dojdou síly, tak to úplně tak dobře nefunguje, protože tam vléš potom a děláš chyby a, a seš pomalejší a tak dále, takže ta fyzická připravenost je tam strašně důležitá, v neposlední řadě i ta technická, jako e, výbava, nejenom kolo, ale to, jak na tom kole vlastně umím jezdit, jo. To, že jsem silný, nabušený a bez mozku, jako není klíč k tomu, aby si vyhrál, tam prostě musí ty faktory všechny hrát do sebe. Hmm, jak probíral takový trénink v forcrosseři s kde bylo to, to gro, nebo jezdil třeba na silnici nějaký objemy, nebo vyloženo posilovná dynamika? Tak uh, před začátkem sezóny jsme většinou jako drtili nějaký kilometry, se, ze kterých potom jako čerpáš celou tu sezónu. Mm, každopádně tako, ta, ta, posilovna tam byla uh, samozřejmě jako nastavená taky jako několikrát v týdnu do toho nějaký běhání. Prostě každý to měl individuálně nastavený, protože dřív jako moc nefungovalo to, že má někdo nějakýho trenéra jako dneska, ale člověk si to musel jako v té hlavě srovnat sám, co je to nejdůležitější k tomu, aby prostě jsem byl dobrý. Takže já si myslím, že v tom letom jako sportu je dobrý zapojit všechno, jako celé to tělo. Takže samozřejmě ruce, posilovna, potom nohy, že jo, když do toho potřebuju dupnout někde. A další věc je prostě brousit tu techniku, co znamená zjít si klidně pevný kolo, jít na tu bykrosku nebo na dirty skákat a tak dále, protože ty skoky jsou strašně důležitý, kdo neuměl skákat, tak prohrával, že jo, takže hmm. takhle. Spoustu lidí bude určitě zajímat ještě jedna věc, a to je životospráva v tomhle sportu. <laughs> Jak tak jste to, to drželi? Zase, <laughs> zase to bylo rozdělené na ty dvě skupiny těch lidí, kteří tu životosprávu nějakým způsobem dodržovali. Druhá, ta skupina lidí, jako si v klidu dala tu klobásu prostě a, a nějaký to pivo večer, moc to neřešili. Ale dřív se to moc nějak jako obecně neřešilo, neřešilo se to, že by několik dní předtím už ten člověk se měl připravovat na ty závody, co se té tý stravy týče, nebo, nebo jiné věci do toho zakomponovat. Jo. Ale dneska, to znamená, jako mluvím o do, nějakých doplňcích stravy, že jo, vitamínech a tak dále, nebo o tom, že by se měl člověk jako pořádně předtím uh, rozsvičit a následně zregenerovat a tak dále, to nás dřív nikdo neučil, to prostě jako Tady ty informace chyběly, než to dneska prostě, jak říkáme, to už všechno prostě vymyšlený, každý mm. všechno ví, všichni jsou prostě nabrýfovaný. Mm. Myslíš, že tak takový Greg Minár, který teďka vyhrál ve 40, že díky tomu to vydrží takhle dlouho? Díky tomu, já že opravdu myslím, je profík? Já si myslím, že určitě, jo, mm. že tam opravdu jako už. V těch letech, pokud se chci držet v té špice, tak nemůžu být úplně jako do větru, jako freestyle, že, že si dělám, co chci, ale prostě tam už to má nějakým způsobem nějaký řád a, a myslím si, že zrovna Greg byl jeden z těch lidí, který, který nejenom, že se narodil prostě sil, jako silný člověk, a tak zároveň tomu jde ještě naproti. Hmm. Teďka, když se podíváme na celou tu scénu, a nejsou to už jenom závody UCI zdaleka, což teda myslí světa, světový poháry, ale teďka už máme i nějaký alternativní závody, sponzorovaný soukromýma společnostma, ale i třeba sociální sítě, kde prostě jedno natočený video z nějakého úplného nesmyslu, aspoň z mýho pohledu, může způsobit jako větší popras, než že vyhraješ mistrovství světa. A jaká je vlastně teďka ta, ta scéna těchto disciplín? No tak je to samozřejmě zajímavé, že ta nová doba přinesla i takovouhle digitální formu toho zviditelnění se, ale já toho nejsem úplně fanoušek, určitě bych neřekl, že by to mělo podobnou hodnotu, jako když vyhrajou mistrovství světa, to asi v žádném případě, ale je určitá sorta lidí, která vlastně není v tom závodním poli, ale snaží se prostě v rámci těch sociálních sítí se zviditelňovat, dělá nějaký obsah, kterým potom prostě plnějí tyhle ty, tyhle ty všechny uh, prostě sítě a nevím, no já tím, že jsem stará škola, jako já to úplně fanouškem jako nejsem, ačkoliv to dělat taky musím nějakým způsobem, ale prostě je to nová doba, Diváci to asi, nebo ty konzumenti to jako rádi asi střebávají tímhle tím způsobem. Myslím si, že to je spíš na škodu, protože ty lidi si myslím, že patří spíš ven. A pokud jsem jako jezdec nebo, nebo fanoušek nějakých prostě sportovců, tak jakoby určitě bych nezůstával doma, ale šel bych do toho terénu radši. Takže pro tebe pořád ty, ty závody jako mistrovství světa, světový pohár jsou jakoby ta špička, ten top, ty lidi, kteří to opravdu jako nejvíc umějí. To bez zesporu, protože uh, ty jsou prostě ty, ty pravý sportovci, který samozřejmě dokážou ty výsledky udělat, když to prostě na té síti se to dá tak jako hmm. přeformulovat, vytvořit ten obrázek k nějakému obrazu svému. Takže to je není založený úplně na tom pravdivém výsledku, který je hmatatelný, který můžu prostě prokázat, ale je to směska nějakých prostě vizuálních atrakcí, hmm. které stě někdy zavádějí nějaké má jako až, neskutečnýma věcma. Hmm. A kde jsou, kde jsou, v tom peníze? Co vlastně dá se tím, že závodíš jako v reprezentačním trikotu nebo v nějakém soukromém týmu. Je to opravdu tak, že si vyděláš? Tak u nás v republice je to samozřejmě omezený. Myslím si, že všeho všudy jsme tady pět lidí, kteří jsme to dokázali. No. Ve světě to je trošku jiná pohádka, protože tam se člověk dá dostat do velkého týmu, který samozřejmě funguje úplně jinak než, než, prostě standardní český tým, kde ta podpora je spíš materiální. Ale dá se to v dnešní době prostě, dá se to určitě najít, no, jako pokud se snažím a dám těm prostě sponzorům to, co potřebujou, tak určitě se dá získat nějaká podpora, a spíš než že budu prostě jako sedět doma a snažit se tvořit prostě nějaký obsah na síti, tak si myslím, že furt je jednodušší prostě, anebo hezčí pro mě to, udělat ten výsledek fyzicky. když hmm. se podíváme na tu současnost, už máš po kariéře, teďka se věnuješ různým aktivitám, i třeba mediálním. Co tě bavilo víc, nebo baví? No tak já jsem přešel přirozeně vlastně do tohohle toho světa, kdy se starám o různý prostě akce, i o prostě sporty a tak dále, o, o, promotion určitých věcí. A nikdy jsem teda netvrdil, že jsem skončil kariéru, protože když si vymyslím nějaký závod, tak ho zároveň i jedu. Ať už je to prostě Red Bull Field of Wheel na longboardech, nebo nebo prostě uzavření bajkové sezóny, nebo Chinese Downhill, že ho na nasně, sněhu hromadný si Tak se toho vždycky zúčastním, proto jako neříkám, že, že jsem z toho úplně vypad, z toho závodního světa. Ale věnuju se těm věcem okolo, no, stavíme prostě tratě, stavíme traily, vyrábíme asfaltové pamtrky, což je teď hrozná móda, hmm. a snažím se prostě přinášet nějaký čerstvý vítr, nějaký nápady prostě do tohohle toho světa. Teď vlastně jsi takový jakoby influencer vlastně, do, do všech těchto těch, všech těch směrů, takže baví tě motivovat ty lidi, ukazovat, jak se jezdí na kole nebo třeba i děti? No, tak jako na autě mám napsaný, že jsem bike bikefluencer, což já. je mi milejší, protože to vlastně nikdo neví, co to já, znamená, já, já. ale influencer slovo je příšerný. Každopádně teda uh, určitě rád pomůžu lidem, který potřebují v nějakých začátcích si najít to, co vlastně je pro ně ušitý na míru, takže, takže v rámci nějakých programů se snažím působit vlastně i, i v rámci poradenství nebo testování kol jo, pro track a, a, různě prostě jako ty věci jsou všechny propojené vlastně s tou cyklistikou vlastně od základu, jsou tam určitý prostě zákoutí, odvětví a tak dále, ale furt se prostě bavíme o tom, že vlastně jako furt o tom samém, že to je prostě mountain biking a kde je ten základ a proč to má být takhle nastavený a kam by to mělo směřovat a tak dále, tak snažím se v tom, protože jsem v tom celý život vyrůstal a naučil jsem hmm. se to vnímat vlastně jako asi, ne, asi nejvíc, nejenom ze všech sportů, ale i, i z toho, co prostě bych uh, mohl umět, jo. Takže profesně, takže takže asi takhle. Um, Teď když se podíváš na ty, na ty roky, kdy vlastně jezdíš na kole, 25, ještě možná víc, asi víc, um, kam se to posunulo mezi tou širokou veřejností a vlastně to to horský kolo? Hmm. Tak na kole jezdím 630 let závodně, <laughs> <laughs> ale kam se to posunulo, no strašně se to posunulo, no je to... Teď vlastně s příchodem je elektrokol a tak dále. Prostě i ty materiály, že jo, dneska skoro všechno je z toho karbonu a, a tak nějak jako. I proto mě zajímá prostě to testování těch kol, protože mám to srovnání, jak tomu bylo dřív, jak tomu bylo prostě někdy v roce 2010, a jak tomu je teď v roce 2020. To jsou prostě dekády, kdy se to strašně měnilo, kdy se prostě. Ten materiál vyvíjel a dneska je to prostě tak špičkově nastavený, že prostě člověk s toho má neskutečnou radost, jak to funguje a rád se na tom podílím nějakým způsobem. Hmm. Jak se díváš na módu těch bikeparků teďka? Vlastně po české republice vroslo x hmm. za posledních, já nevím, pět, možná deset let kdy vlastně se banda lidí sejde na prostoru 5x5-10 km a mně to přijde, že to docela utvrzuje tu komunitu. Pak se tam sejdeš v hospodě, vlastně ty, ty traily jsou vyčištěný, což je podle mě super, že je to méně nebezpečný. I ty jsi teďka postavil vlastně vlastní bike park, takže jak se díváš na tuhle tu modu nebo na tu popularitu bike parku? No tak klasicky Češi jsou megalomani, takže to chtějí, když něco funguje nejvíc, jsou to festivaly hudební nebo cokoliv jiného, tak teď v tuhle chvíli prostě bike parky a pump rostou po dešti, takže nemyslím si, že by to už bylo určitě špatně, protože tu komunitu nebo ty, ten sport to zviditelňuje a, a, najdou se tam noví a noví lidi, prostě, protože se svezou tou lanovkou nahoru a dolů se jedou prostě hezký trail, takže z toho mají Krásný zážitek, že jo? Stačí prostě pár jíst, než aby si to vyšlápli nahoru, kdy je to dřina, v půlce zjistili, že je to nebaví a, a si dolů po té samé cestě. Tak tohle to je vlastně ta příležitost, kdy no, může celá rodina, protože už se staví takový ty prostě zelený traily, family traily, kdy uh, holky jedou prostě tamhle tím směrem a, a táta s klukem se můžou svíst na nějaký prostě uh, červený léně. Takže se to dá skloubit i letím způsobem, což vnímám dneska jako velký pozitivum. A je vidět, že prostě Češi opravdu jako do toho šlapou, protože jsou skoro všechny kola prodaný. Hmm. Na pár let dopředu možná. A jako určitě to není špatně. Druhá stránka věci je kvalita, že jo? protože těch kvalitních prostě bike parků tady moc není. Ale je to samozřejmě o tom, jak se to člověk bude učit do budoucna. A, a, koho vlastně jako si vyberou jako stavitele a tak dále a tak dále. No, je to hmm. spousta věcí s tím svázaných. Nicméně máš pocit, že právě tyhle ty, hm, řekněme to zázemí toho bike parku může otevřít cestu k tomu horskému kolu i vlastně třeba k tomu sjezdu, jakoby e, těm lidem prostě široké veřejnosti? Tak rozhodně, protože e, ta zimní sezóna je relativně krátká, za ty poslední roky tomu tak by určitě bylo. A to kolo vlastně může pojmout až 10 měsíců v roce. A proč to vlastně nevyzkoušet, když dneska fungují všude půjčovny že jo, materiálu, prostě jezdit to kolo nebo vybavení, tak prostě jednoduchá věc je sebrat se na víkend, zmizet někam do hor, vyzkoušet si prostě, jestli mě to baví, následně si ten materiál pořídit, pokud mě to chytne. Hmm. A většinou to ty lidi chytne, protože to je prostě, kolo je skvělá zábava, že jo. A může to krásně fungovat, tak to si myslím, že takhle, takhle, takhle je to nastavený a, a proto těch lidí u nás jezdí tolik. Ty si sám teďka máš zkušenost vlastně s tvorbou bike, bike, bar, bike parku, takže jaký to bylo? Bavilo tě to, nebo jsem tě to nějak posunulo? No my jsme postavili vlastně první bike park v Praze, stavili jsme ho na přelomu březen duben, takže to byly zrovna měsíce, které nebyly úplně hezký, takže tam párkrát prostě setkali s tím, že nám sněžilo prostě celý den a nebylo hezky, že byly tři stupně a tak dále. Takže ta samotná výstava byla fakt náročná, trvala měsíc, ale nakonec prostě ten, ten zájem těch lidí po tom, co jsem viděl, jak to prostě funguje a že jsou to prostě základní věci typu prostě pump track, skills centrum, jump line, tak jsou to právě ty věci, které ty lidi můžou jako poslat dál, že se na to můžou vyzkoušet ty děti z toho sídliště, jestli je to baví, jestli, je to, fungu jestli to prostě funguje u nich. A následně posom to poslat dál, jako aplikovat ty věci, které se, se tam naučí, že na té rovině, protože ten bike park je na rovině není z kopce, a můžou potom jako udělat ten krok, který jim pomůže, že vlastně tady v té základně hmm. přejít potom někam dál, klidně do toho bike parku do hor a můžou se cítit určitě bezpečně. Uh, zmiňuješ děti. co um, jsi mi takhle vyposlouchal a i z mý jakoby, zkušenosti, uh, kdyby se pak chtěli posouvat dál jakoby, do té sportovní úrovně, tak předpokládám, uh, že BMX je nejlepší základ. Tak uh, Bikros u nás chytil druhý dech, takže určitě, určitě Bikros doporučuju. Je to věc, která vlastně jako, od se dá odrazit do dalších sportů, klidně i v motorismu je to věc, kde se člověk naučí vnímat svý okolí, protože jezdí 8 lidí najednou v té dráze, že jo, naučí se krásně prostě vypilovat techniku, prostě skoky, projíždění klopenek. Je tam prostě všechno, no, je to, je to jako relativně náročný sport, je to takový jako sprint, takže i ta fyzická výkonnost, je ta výbušnost, že jo, to se tam najde, takže, takže určitě jako by je skvělý začít od mladá, protože z toho pak čerpá člověk celý život, takže by cross nebo triál, samozřejmě cross country, takže takhle. Tak když se podíváme na, tu, na, ten tvůj život bajkovej, jaký největší nesmysl si na tom kole udělal? No tak nesmysl. Ono jich bylo hodně, no, takže jako přemýšlím, přemýšlím, který vypíchnout. Ale vím, že jako jeden, z prvních minimálně v Evropě jsem skočil bungee jumping na kole, což byla šílenost naprostá, protože to museli obsluhovat tři lidi a měl jsem dva šl... vlastně dvě šlápnutí na to, abych se odrazil z jakýsi fošny, že ho z toho je řábu a, a, udělal nějaký prostě front flip a nezamotal se do toho lana a tak dále a tak dále. Bylo to spousta jako věcí s tím svázaných, jako náročných na vymyšlení, protože to nikdo předtím, že ho neudělal. No a to se podařilo vlastně ten, ten den, kdy jsme představovali nový tým, což byla taková jako atrakce toho na výstavišti v Praze, tak ten první den jsem skákal, myslím, desetkrát a druhý den jsem si to zopakoval, takže nakonec ten feeling se mi vrátil v to, že to bylo opravdu nádherný pocit. Tak nebudu se ptát na tvoji zdravotní kartu, nicméně, měl jsi někdy strach? Hmm, tak strach jsem měl, když se mi narodil kluk a začal jsem trošku víc přemýšlet nad tím, prostě co se bude dít, když se teď stane tohleto a to. To samozřejmě bylo trošku svazující, tak jsem se snažil ten strach vypustit, ale, ale jako po většinu té mé kariéry jsem ten strach nepocítil a to mě možná pomohlo těm správným výsledkům, hmm. protože ten, kdo má strach, tak to je jedině brzda. Hmm. Zmiňuješ, že už se štáta od rodiny, takže vedeš i svoje děti k, k těmto disciplínám? Úplně k těmhle disciplínám bych řekl, že ne, jako kluk si to našel samozřejmě, neříkám, že po vzoru táty, ale 6 let jezdil by cross a přirozeně přišel na horský kola a jezdí se mnou z jezdy a, a skáče se mnou prostě dirt jump a baví ho to a já ho do toho nemusím nutit, je to spíš tak jako, že jednou za čas jdeme do bike parku si zjezdit a ten základ z toho bikrosu má takový, že se mnou může plnohodnotně jezdit a dělat mi parťáka. No a pak mám dceru 11 letou a tak kolu, jako, jako má takový vztah jako ležérní, že prostě se, sem tam jdeme svíst, prostě vyvenčit psy nebo jednou za sezónu si vyjet prostě na single track nebo něco takového. Závěrem, jak bude Michal Mároši zabírat sezónu? Už máme říjen, takže už, už nám to končí. No tak je to taková tradice, že vždycky na ukončení sezóny dělám nějakou akci. Teď mám v hlavě projekt vlastně uh, foto a video contest, který je založený na tom, že za určitý časový období, respektive za několik hodin v tuhle chvíli, to mám nastavený, takže za 29 hodin uh, si lidi, kteří se sformulují do nějakých týmů, tak uh, pracují na nějakým hmatatelném výsledku, který spočívá vlastně ve výrobě uh, videa a fotky, který pak následně prezentují vlastně na uh, večerním představení uh, nebo besedě nebo prostě takovým jako kulturním večírku spojený i s muzikou následně a je to i z toho důvodu, že ta No, vlastně celá ta akce se odehrává někde jinde, než jsem do posava dělal a při, přijde mi to takový přirozený je to na Trutnov Trails, který teď konkvetou a lidi si je oblíbili, takže se to zrovna potkalo s tím nějakým jako termínem toho ukončení té bajkové sezóny, tak mi to přišlo přirozený prostě to tam vsadit. Takže to premiérový ročník u nás v republice, takže jsem sám zvedavý na to, jak to bude fungovat, ale v tuhle chvíli máme plnou registraci, takže doufám, že lidi se budou bavit a určitě veřejnost se může přijet i podívat. Super, Michale. Ať se ti daří ve všem, co děláš. Tak díky a ať se lidem daří stále objevovat nové věci.